Krásný dobrý večer, milé dámy, vážení pánové, milé děti. V loňské odmlce jsme se tady v Bučovicích opět připojili k projektu regionálního deníku s názvem Česko zpívá koledy. Tato akce je výjimečná tím, že se v jeden okamžik rozezní stovky míst v naší zemi koledami. A já vás na ní srdečně vítám. Děkuji. Deník jako tradičně vybral 5 koled, které dnes večer musí zaznít a my si je společně zaspíváme. A také jednu oblíbenou vánoční písničku Vánoce, Vánoce. Štědrý den nelze být.